Aby doma opozice. Takže už chodí 50 let minimálně. Zdenku, pěkný, pěkný. O kříku, dobrý. Já myslím, že Zdeněk Ruba, že... To je ten první kávoten. Co? To je kávoten. Ten první Zdeněk Ruba. Jo, že by jel on. Já jsem ho vůbec nepoznal v té kombineze. To mi začalo říkat něco, když jsme začali ty koloběžky závody a jsme na lopatárny, jo. Tady tam jste